pít ten džus, nebo ti zvětrá. Viď? Druhou část bystří nebyla, počkej, pali. Počkej, Řekni. ne? Jo, natáčíš. Řekni, viď? Kamera? Počkej, ne, řekni, viď? Kamera, klapka. Viď? Ten Jules. Místo. Clever nikdy. Ty víš, že můžeme dát tu chálku, čum na ní. Čum. Natoč ten Jules a končíme. Jo, jsem šikarem. Clever. Kamera, klapka.